Ahoj, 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 zase vás vítám u mýho vlogu. Mně napadlo totiž, že nemusíme pořád mluvit jenom o cvičení, ale taky o tom vlastně, co mě čeká a nemine. Nyní jsem vlastně byla půl roku v městě, kde přebýval Casanova, Duchcov, kousek za Teplicema. A ta etapa skončila a stalo se to, že se budu stěhovat zpátky do svého rodného města, do Ústí nad Labem. Tady vidíte auto, dodávku. Tak, pak s Ústí nad Labem. Čau.